Sice nemám 300 IQ, ale... No ani upřímně nevím, co já dělám. To je taky ne. A tam je nějaký sekuriťák. Aha, a ty se... To. Tohle je streamer, budeme ho pronásledovat. On je blbej trochu, ale když pojme trošku takhle, furt, tak... Sice to není jako vlog od Herdina, ale still good asi. Jo, takže zdravím tady Bube, já vás jenom novýho videa. A ještě předtím, než začne tady to video, tak bych vás rád všechny poprosil, abyste mi dali odběr se zvonečkem, protože jsem jediný český youtuber, který tvoří tady jsem gameplay lomno content. A zároveň dejte like, protože každý like, doslova každý jeden like sebe rovnat. Jeden den bez alkoholu. Jo, jak asi víte, tak jsem se v Katovicích trochu opil, za což se omlouvám, ale každý dělá chyby, což mě neomlouvá. Ale berte to tak, že je lepší, abych se jednou pořádně opil. Sice to teda nemuselo skončit zrovna na internetu, ale stalo se a je lepší si z toho vzít po naučení, že byste neměli pít. Jo, je to divný, že to říkám zrovna já, ale já jsem rok nepil. Takže doufám, že si to vezmete po naučení, že pít je špatný. No a zároveň bych vás poprosil, abyste se připojili na mý sociální sítě, jako je Instagram, který teď vidíte na obrazovce od mý Facebook skupiny Galaxy, která je dole v popisu videa a nebudu to zdržovat, jdeme rovnou na video. Já vím, byla to zase velice dlouhá doba, co jsem nevydal žádný video, asi 5 dnů nebo 4. Ale je to z toho důvodu, že v Katovicích jsem neměl žádný notebook ani nic na střih a nemohl jsem udělat žádný video, ale minimálně jsem se snažil udělat nějaký livestream, jo, když se nepočítám ten ožralecký, ale to je jedno, to už je vedlejší. Jak jste si asi mohli všimnout, tak některé věci jsme dávali na Instagram a hrozně moc lidí se k tomu vyjadřovalo. A vyjadřovalo se k tomu veřejně a dělalo, jako by tomu rozumělo, což mě trošku uráží, protože reálně to, co dáme na Instagram, je ani ne jedna. Ne, to ani není 1%, to není, to se ani nepřibližuje ani zdaleka 1% toho, co celkově spolu za ten život zažijeme, nebo co spolu za ten jeden den zažijeme, jo. Těch 5 sekund nebo jak dlouho to je, co natočíme něco na Instagram, abychom to tam dali a zasmáli se nad tím, je opravdu úplně irrelevantních, jo. Takže já vím, že dokonce v komentářích najde zase spousty znalců, že jak bych se měl chovat a jak bych se neměl chovat k holce, ale myslím si, že já sám moc dobře vím, jak mám přizpůsobit to chování, abych vyhovoval nějaké holce, jo. Takže já nevidím důvod, proč by se k tomu lidi měli vyjadřovat. A jedna věc je si udělat vlastní názor na to podle mého chování, pokud se vám to nelíbí, tak můžete to vypnout prostě nebo tak. Ale druhá věc je mě poučit o tom, jak bych se měl chovat a psát, že jsem buran a tady věci, jo, protože já se snažím jenom přizpůsobit chováním tomu, jak to holky většinou mají rády, jo. A myslím si, že to takhle to má většina lidí, takže bych byl rád, kdyby se v tady jsem udělal trochu jasno, jo. No a to je asi takhle z mýho úhlu a teď jdeme na to video samotný. Eventually. Takže dneska vyrážím konečně do Katovic, tady bych vám mohl naposledy ukázat do mý pokoj, jak to tady vypadá. Mám tady nejlepší věc, je tady sta. Ono to liko nevidíte, protože je tma. Ale když to zapnu, tak se bude. Tady sto, to je úplně nádhera, jo. Stále mě to minimálně, nevím, moc ne, ale... A nejlepší, jak to tady držím tím domečkem, to je super, úplně nádhera. No. Já teďkon jdu na autobus. Jdu se přichystat. A zítra jedeme do Ostravy, kde je prej fan meet, takže... Já nevím, upřímně jsem trošku vyklepaný z toho, ale... Nějak to dám, takže jo, jdeme na to. Sice nejsem ninja ani Herdin, ale dostal jsem gesta. No ani upřímně nevím, co já dělám. Test taky ne. A tam je nějaký sekuriťák. Co? Nevím, kámo. Byl tady takový týpek a ptal se na tu bikinu, víš co? Kdo? Ten sekuriťák. Fuj, jsem hnusný, ale tady se jsou Katovice. Bro, teraz ti ukážem, koľko mi to stiahlo. Počkej, to je. Takže si prohrál sásku. Čo? No to nebylo 60 korun. Bolo. Jak to víš? Přes 3,70 mi to stiahlo. Mám vzal do banky? To se povedli, 3,70 mi to stiahlo, bráto. No to je skoro stovka. To je stovka. Hm? No nemožný. Tak 4 sú tak stovka. To je stovka. Dobrý, to je do videa, díky kámo. Pokračování. No. Můžeš to rozného kebabu. Počkej, ako já mám? Jo, pojď, jak si... Ty pičo, ono to nějak vyklouzlo, kámo. To vyjelo, vole. Velká kokot. Tjurim, ten kebab se nedá dojet, brácho. To se nedá dojet, to jsme jedli traja, by the way. Traja, to víme, a nevíme, jak to dojet, brácho. Tak zahoď.
Nazbaj! Zaklop! Jdeš si po kebab, ty žebrak. Jako fakt mám mít pěšky v... Co to, co to bylo? No, tak to máme... Jsem se za pohlo auto. Jo, zkus to ještě. Pojď, rozjezdi to. Myslím, že takhle to nerozjedeš, kámo. Ne, to ty byl, kámo, tady že jde už píš auto. Bro, to už tam bylo. Ale to bylo divný s tím bleskem. Viktoria v svojom prirodzenom prostredí vôbec netuší, čo sa deje. Čo by sa asi tak mohlo diať za týmto oknom? Víš, čo tam je zi... Benda. Haló? Fú, už som si vral, že tu nikdy nebude koša zrazu proste. Ty si kokot! Aha, ale ty sa... To... Slovák. Co tam škáme kebab? Počkej. Do videa se hodí všechno, vole. Škoda, on se na ně podíval. Jo, papa, pojď. Počkej, musím jít z té strany, zase vydat lepší. A jdem do píči, zdrej. Sociální experiment, to nepoužívám mobil. První vyřazený, druhý vyřazený. Jak vyřazený? Má mě, pojď. Vyřazený. Teďka taky používáš tohle. Teďka taky používáš tohle. Ale já dělám, já pracuju. A pracuješ. Ale používáš při tom telefon, takže ale, to ale to je pro YouTube. Pro YouTube. Co je YouTube? Krabe, řekni. Ahoj, rád se napiju občas. Dobrá docela. Polská, dobrá, dobrá, fakt dobrá. Vždycky Polsko, jo? Máš. Puh, zrádu na hajzl. Počkat. Hej, jsem na hajzlu, zavřený. To je to hoďák. Ale proč jsem zavřený, to z toho důvodu, že tam je jedna bába. Ty kravák čus. Kravák čus, dále. Ty kdo si streamuješ? Ne, já si točím video. To tam nevyhádí, jo? Jako křížovce. Kámo, no moje plebama, že jo? Ale ne těma hlavníma, ty vole, to sad, ty vole, to bych nechtěl, ty jo. Kámo, tam kilometrová, kilometrová frontaxu, nechcete zažít. S těma kuklama, jo? Teď jak si vidíme, on nemá vysačku? Jdeme za ním. Jo, jdeme za ním. Počkej, drž mi město. Drž mi město. Jo, já tě ho podržím. Eventually. Ne, já to upadím. Tak já jdu. Jsem docela kok, protože... jsem se polil. Sice nemám 300 IQ, ale... No. Došla energie. Dobrý, už jsem si umyl, nebo vyčistil téměř svoji mikinu. Tajno šou odsouhne metro od vydavci Techla z stanovisku Korzor. Dobra, při zasady jsou znane, myslím, že banálně prosty. Uwaga, jak generuje kod, stane sobie gdzieś z tyłu, żeby nikt nie podglądał. Ale nějaká akce. Takie coś z nami stają. Narada, pa. Dojel tady normálně faker. Víš jo? To není faker. Ani tohle. Ale tady, to je on. No to je normálně faker, bez kapy. Dobrý, můj vlog musí mít nějakou hlavu a patu. Jdeme si vidět, jak to vypadá venku, protože tady už jsem okoukl všechno. Takže půjdem ven na chvíli. Takže takhle to vypadá před akcí. Tam někdo jí, dobrou chuť. Tady máme takhle tady to. A tam je týpek, co
asi tuší, že točím, ale podle mě... Eventually. Dobře, teď už trošku seriózně se pokusím, takže... Tady takhle projdeš kolem tady si kontroly. Dzień dobry, witam opaseczka. Dziękuję bardzo, zapraszam. Tak, díky. Nevím, co říkala, ale to je jedno. Můžete se třeba podívat, jak tady někdo něco balí. Tady takhle vidíte nahoru. Tady potkáte nějaký lidi, nevím, co to je. Když jdete nahoru, tak pojedete takhle sem. Tady takhle za tou 230, ne autobus, ale... Už, sorry. A vidíte takhle sem. Mě tady trošku prázdný zatím. Tohle je streamer, budeme ho pronásledovat. On je blbej trochu, ale když pojme trošku takhle, furt, tak... Mě zajímalo, kde je tata, kde je táne, neboj. Možná něco bude tušit. Prosím vás, arena, ta velká CSko, arena. Tady, díky. Bubo! Bubo, mám boj, čo ty tu? Čus. Ty stream sniper. Sice to není jako vlog od Herdina, ale still good asi. No víc, tady můžete vidět takhle lidi. Počkat, můj účes. Dobrej, dá se. Jo, tam mám jebák, vidíte ten jebák? Halo? The fuck? Nějakýho... No to šlo. A mám prvního adepta na to, aby ho na to člověk jít. Jo, to je on. Jo, myslím si, že si pochutá. Dobrý, jdeme dál. Sorry, tak, jak se ojebává to. Jo, jo, jo. Děkuji. Taky. Dobrý, je tam. Mám další závěr, to je použitelný. Jinak... Já nevím, jak mám úplně používat ten foťák, jo? Nebo kameru, nebo mobil, nebo co to je. Takže sorry, když to bude na píč ten vlog, ale... Prostě to... Bitch lasagna.